Ahoj, vítám vás u nového Rozkecána a klasické vás zdraví úder na dvojce Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. No a Vilko, pojď nám říct, co budeme dneska probírat. Takže dneska tu máme, samozřejmě euro, ďalej. Alvara Moratu, vlastně tiež súčasť eura, Tonyho Krosa, Paulíňa, ktorý by chcel ísť do Barcelony, Cristiana Ronalda, Manchester United, Varane, Chelsea, veľa tém, Nibel, Hakimi, Grealish do Manchesteru City, nejaké špekulácie, no proste máme toho celkom dosť, 13 tém, myslím si, že veľmi, veľmi plodných. Začneme teda majstrovstvami Európy, máme akurát 8 finále, dneska sa hraje zápas Chorvátsko, Španielsko, Francúzsko, Švajčiarsko a snáď tento podcast vyjde v čase pred Švédsko, Ukrajina, Anglicko, Nemecko, respektíve možno nejako cez. Tak ak máme 8 finále, vieme, že Belgičania včera postupili cez Portugalčanov, Taliani už včera cez Rakúšanov, veľmi napínavý zápas, ale nakoniec to zvládli a potvrdili rolu favorita, aj keď to už nebolo tak dominantné, ale musíme pochváliť tých Rakúšanov, hrali fakt veľmi dobre. Francúzsko, Švajčiarsko dneska večer, Chorvátsko, Španielsko dneska predvečer, Švédsko, Ukrajina, Anglicko, Nemecko, na to sa veľmi teším, o tom sa môžeme pobaviť. Dôležitá vec, Holandsko, Česko 0-2, včerajší duel, Česi v štvrťfinále majstrovstiev Európy v najlepšej osmičke, s tým, že ich čakajú Dáni, ktorí porazili Wales. Takže začneme asi tým Českom proti Holandsku. Paráda. Paráda, to je brutálny úspech. A keď sa nedarí Slovákom, tak ja som strašne rád za Čechov. Nemám to takto ako polovica Slovenska, proste retardéry, ktorí Čechom nedoprajú. Fakt, že si zaslúžili si postúpiť, hoci Holandsko malo šance, vieme, Doniel Malen, tam išiel sám na brankára, nevychytal to. Šance mali Holandsko. Videl si tú červenú kartu, lebo viem, že ty si bol včera na tom Kazmovi, ale či si videl aspoň tú červenú kartu De Lichta? Ne, vôbec, kámo, som to práve, ja som sledoval som práve, měl jsem zapnutou jakoby apku Sportlíta, takže som to celý prostě sledoval jakoby přesto a nejhorší úplně příběh můj k tomu, ty vole. Byl jsem pozvaný na tu akci jakoby od Kazmy, no a když jsem potvrzoval, že tam budu, tak ještě nebylo nalasovaný jako osmifinále, nebo spíš nevědělo se, kdy se budou ty zápasy hrát. No a samozřejmě, co nevyšlo, tak to vyšlo ten nejhorší možný den, protože hráli Češi s Holanďanama a hned potom Portugalci s Belgií. Takže podle mě ty nejlepší osmifinálové zápasy a já jsem je prostě neviděl. Takže já jsem byl úplně nastraný. Jakoby, ale užil jsem se to tam, ale stejně jsem byl na mobilu a čekoval jsem přes Sportlíto to prostě... prostě jako co se tam děje, abych měl prostě přehled a celou dobu jsem koukal, Thorgan Hazard dával góla, úplně jsem byl nasraný, potom jsem viděl, jak Holeš dával góla, tak no předtím ještě teda jsem viděl, jakoby, že Holeš právě dával góla, pak Pátěšik, že jo, takže jsem tam měl jako mega radost, právě jsem říkal ostatním, že jo, teď jsme tam o tom jakoby kecali a tak no, prostě. Já se snažím ti najít aspoň tu červenou kartu, lebo no. To bylo také, že nie že sporné rozhodnutie, ale myslím si, že ako sa kritizuje pravidelne VAR, tak myslím si, že toto by sa napríklad nestalo bez VARka, že by, lebo je to jeden moment, jedna ruka a ťažko podľa mňa zbadať ten úmysel. Ale ako náhle už máš VARko, môžeš si to pozrieť veľakrát, tak samozrejme je to trošičku lepšie. Ale chcem nájsť nejaký dobrý záber, či sa mi podarí. Yes. Hele, ale každopádne ako obrovská gratulace Čechům a je to úplne crazy, úplne šílený. Holandiani měli skvělej šampionát, takže fakt skvělej. No, skupinová fáze, kámo, hráli mega dobře. Já jsem viděl, myslím, že možná všechny, možná jenom jeden zápas Nizozemců jsem neviděl. A fakt hráli výborný fotbal, silný na míči, jako fakt jako šikovný. A to, že jsme dokázali vyřadit je za mě, je to úplně crazy, jakože, no je to masakra, už tohle je za mě obrovský úspěch, podle no, mě, i kdyby to mělo skončit jakoby takhle prostě s těma Dánama ve čtvrtfinále, tak už teď to je to jako to už obrovský bude, úspěch. To už bude fanoušek jako brutálně mrzí, kámo. No právě, teďka budou obrovský očekávání, že
porazili jsme Nizozemce, tak Dány musíme smíst. A on to takhle ve fotbale jako úplně nefunguje. No, úplně prostě to nefunguje. A další věc je, že Dáni hrají, sice vím, že zo skupiny postupili iba tak, ale Wales totálně zdemolovali. Takže zase netreba to brát podle mě tak jednoznačně, že Dánsko... To je prostě vyrovnaný soupeř úplně prostě podle mě na stejný úrovni a záleží, kdo bude mít lepší den. No. Doufám, že Češi, protože dostat se do semifinále by byl úplně jako úlet. Souhlas, kámo, to byl... A Holeš, jako příběh Holeše, kámo, to je masakr. Pamatuju, víš co, Borec dával gole proti Arsenálu, jestli si pamatuješ v tom nastavení úplně, ten a mega důležitý, to bylo jo. Na jejich hřišti na 1-1, myslím, že to bylo na konci úplně. Na konci. Kámo, tam dával, pak rozhodoval, nevím, jestli rozhodoval derby, ale určitě dával gole, jakoby v derby a se Spartou. No a teďka takovejhle zápas proti, a on hlavně nezačal ani Euro v základu, že jo, tam hrál Alex Král od začátku. Alex Král, hrál první zápas, ne? Hrál jo, Alex Král. Alex Král hrál první zápas a tam se mu vůbec nepovedl ten první poločas, do druhého šel Holeš, no a už to jako nepustil, že jo. Mm-hmm. A včera úplně jako masakr, prostě pro ní sezóna jak hovado, že jo. Mm. To je jako úplně snová. A ještě k tým Holandianom, ty vole, Wijnaldum, najlepší hráč šampionátu, De Jong fantastický, Dumfries fantastický, Depay dával gól, jakože fakt ten tým hral brutálně na tom Euro, no a oni vypadli. Mm. Takže aj pre Holandsko velká škoda, protože já jsem jim fakt veril, vravím si, ty vole, veď oni keď porazia Čechov, kľudne do finále, že tá linka je veľmi, veľmi jednoduchá a že fakt môžu ísť do finále. Fakt som tomu veril, pretože teraz majú opäť tých Dánov, hej, ktorých majú Česi, no a potom máš semifinále, kde ale stretneš, dajme tomu Angličanov alebo Nemcov a to sa dá poraziť. A už asi vo finále, takže veľká škoda pre Holandianov a my sme radi za Čechov. Čo týka zápasu Belgicko-Portugalsko, tak Thorgan krásne to tam vystrelil, krásny gól, 1-0, Portugalčania v druhom polčase to už trošku zavreli, ale nedokázali, nie že nič si vytvoriť, to by som bol blbec, ale prehrali. A ja som popravde, ja som to aj tušil, ja som si robil na svoj kanál typovačku, 8 finále a tak, až do finále, že ako to bude prebiehať, a vravel som, že Belgičania vyhrajú. Mne sa Portugálci na Eurem absolútne nepáčili, tie výkony boli... Na to, aký mám ten mužstvo potenciál, boli fakt katastrofálne tie výkony. Souhlasím, jakože úplně, jako mě to hrozně mrzelo, protože po Čechách prostě Portugalci jsou pro mě prostě dlouhodobým fandím, jako už od Eura 2-4, že jo, takže mě to hodně mrzelo, a nebo mrzí jakoby furt prostě, ale a prakticky ani jeden zápas od nich na Euru nebyl dobrý. Jakože ani jeden, podle mě. Víš, že co jsem koukal s Maďarama, ten první zápas sice vyhráli 3-0, ale ten zápas byl hroznej. Byl úplně hrozný zápas a ty Maďaři byli jako minimálně vyrovnaný, pokud jako nejlepší. A prostě jako sorry, ale zase se úplně jenom spolíhali na Ronalda, ale jenom. Tam kromě něj prakticky nikdo jako nezahrál. Tam tyhle druhý nejlepší hráč Portugalska byl ten Paulinha. Ten střední záložník, nebo Paulinha, ne Paulinha, ale Paulinha. Ten defenzivní záložník, kterýho, ty vole, já sleduju Portugalce, ani ho neznám, ty vole. Takže... Mně se páčil Renato Sanchez, jakože velmi. Jo, sorry, yes, to je pravda, Renato hrál skvěle. Ale kámo, to není náhoda, on hraje skvěle jako už dlouhou dobu. On hrál i na tom, jak se to jmenuje, i v přípravě, i na tom, na té lize národů, on hrál fakt jako skvěle, ty vole. A v celé sezóně zalil si ho, velmi, velmi chválili. Tak to jsem nekoukal, takže to nevím, ale vím, nekoukal že jsem ani já samozřejmě, ale jakože čítám články, referencie a byl velmi vychvalovaný. No, takže on fakt hraje skvěle, no. Jenomže to je právě problém, že prostě, vole, Santoš, vole, on tam prostě bude si spát tu svoji ligu a kámo, když tam zajebeš, vole, Danila s Williamem Carvalhem, pak to sice jako zkoušel nějakým způsobem měnit, ale kámo, pravý back Dalot, jako sorry, ale ty vole, to je ale prostě... Ale zase pojďme si úplně, že nemal velmi na výběr. No já, hele, u Dalota ne, u Dalota jako neměl na výběr. Já upřímně bych vzal stejně Ricarda Pereiru, i když vím, že byl zraněný dlouhou dobu. Ale prostě už nějakým způsobem hrál a podle mě úplně jako jinde než Dalot. Ale to je detail, ten Dalot ještě vem čert, ale tam byl zabitý ten střed hřiště. Absolutně nedokázal využít Bruna, ale že vůbec. To otázka, či nedokázal využít Bruna, alebo Bruno už byl prostě úplně mimo. A dneska jsem právě čítal, že 80 zápasů vyšťavený, prostě zdieraný Solskjaerom doslova v každém zápase. Či sa to na ňom už aj trošku neodzrkadlilo. Či to fakt je tým, že on ho nevedel využiť. Či to už nie je aj takým Brunom, že trošku vyhasnutý, no.
Ale je to možný, jakože možný je prostě všechno, je možný, že on tam jako tak formu evidentně jako neměl, ale podle mě, on, i když nemá formu, tak aspoň se do něčeho jako dostane. Mm-hmm. Víš, že aspoň nějaká kolmice, ale on se ani nedostával do těch prostorů, protože mu tam tu přihrávku neměl kdo dát, když tam byl za ním Danilo s Williamem Carvalhem. Mm. A další věc byla, že Bruno za celý čampiona vytvoril jednu šancu. to je hráč, který vytvorí najviac a celou Premier League je trošku akože prúser. Ale no, další věc, pojďme si úprimně, výkony Bernarda, Žotu, ako tie sú to úplný... Bernarda, kámo, bych zastřelil úplně, to úplně nejsem nejvíc nervy, už od prvního zápasu, kámo. Mm. Tie sú to world class hráči, ktorí by to mali brutálne ťahať a povedzme si úprimně, neťahali to. Takže bychom z toho padli na zadok. Úplně, no to ne, jakože, wow. Ale Jota hrál mnohonásobně líp než jo, určitě, Bernardo. Jako určitě, to, s tím jako, jako, Jota byl jako jinde. Ale taky nehrál, neměl úplně skvěle. Jako to ale aj tak očekáváš to. Prostě, že už jak je to nepůjde Ronaldovi, který je samozřejmě výnimočný futbalista, oproti někde úplně jinde, tak Jota, Bernardo Silva, Bruno, alebo klidně aj z lavičky, ok, André Silva je taky, že méně známý pojem, ale už jsou to hráči, ktorí majú na to kvalitu, že už keď to proste nepôjde Ronaldovi, tak že to dajú oni. Proste to sú super hviezdy všetko a to úplne nefungovalo. Akože vôbec. No. Kámo, tak Bernardo vôbec nefungoval. Jako ten byl úplne out, ale že úplne od... Proste to bylo úplne mimo. To je ako když proste kombinuješ, kámo, ty vole, závodní okruh a dáš tam traktor, vole. Mm. Víš, to proste kombinace Danilo, William Carvalho uprostred hřiště. A zase kovačka Bernarda Silva. A zase kovačka Bernarda Silvy, který to tam chce ťukat. To je prostě úplně jako, že úplně mimo. Hele, mně se za Portugalsko, koho bych ještě vyzvihl, tak byl Rafa. To je takový asi ne úplně moc známý hráč, ale právě pravý křídlo a za mě mnohem lepší než Bernardo a já jsem si každý zápas přál, aby tam hrál sakra on místo něj. A s Maďarama právě, když nastoupil, tak to tam brutálně jako rozhejbal. Nejsem si teďka jistý, jestli měl jednu asistenci možná, nejsem si úplně jako jistý, jak to tam měl, ale rozhejbal právě celou hru a bylo to, nebo hráli Portugalci pak mnohem svižnějíc, rychleji s tím Bernardem, to bylo hrozně pomalý, to vždycky zasekne, on ti neobejde nikoho. Nevím, hele, do Guardiolovo stylu, OK, on se tam hodí, protože se prostě drží míč a v tom je on výborný, on ho prakticky nestratí ten míč. Ale zároveň ty vole z jeho jako rychlostí a nějakým způsobem, aby třeba on se čekal od ní, aby aspoň zrychlil tu hru. Víš, že ne jako, že by utíkal a obcházel hráče, ale aby aspoň dal rychlou přihrávku, vůbec nic. Jako no. Takže to pro mě bylo, on pro mě bylo jako obrovský zklamání a právě jsem si přál, aby tam hrál Rafa, což se bohužel nestalo a nechápal jsem, kámo, Bernardo byl ve všech zápasech úplně tragický a pokaždý hrál v základu. Přitom on ani v City neměl nějak dobrou sezónu letos jako. No nemal, určitě, že nemal. On prostě tam jenom hrál jako často, ale on neměl dobrou sezónu právě. Takže jsem čekal, že ho nebude tolik, ale brutálně ho protěžoval a nevím, přišlo mi to zvláštní, no. A jsem z toho takový jako zklamaný, protože jsem Portugalcům prostě přál, no. Já vám taky stat zdávám, že za posledních těch 4 roky, či vlastně už to je 5, že za 90 minut vyhrali Portugalčané za ty 2 eura iba proti Walesu a Maďarsku. A to minulé euro vyhrali vlastně celé. A vlastně za 90 minut porazili iba Maďarov a Wales. Takže toľko tí Portugalčania. Myslím, že to bol Wales, asi Wales. Jo, byl určitě. No, takže toľko Portugalčania. Paradoxně s tým 5-krát slabším mužstvom euro vyhrali a s tým 5-krát lepším vypadli v 8 finále. Hoci mali ťažkých súperov, mali ťažkú skupinu, ale ten potenciál, tretinový potenciál využitý. Maximálne. Bohužiaľ, no. Je to tak? Ďalej, máme tu ešte Anglicko, Nemecko, to som strašne vedavý, ako to dopadne. Ja dúfam, že Angličania tiež vypadnú, hoci im fandím, ale to, čo oni predvádzajú na tomto eure, nehnevajte sa na mňa. To je škandál. Jako to je hrozný, jako hra Anglie, to je fakt špatný. Nemci mi sú docela sympatický, ale ako tyjo. Keby si máš teraz tipnúť, že kto vyhrá euro, koho povieš? Češi. OK, a reálne? Ty vole, jakoby ty Italové jsou na straně, nejsou na straně Čechů, že jo?
Oni jsou na té druhé straně. Oni mají už Belgičanov v čtvrtfinále a v semifinále budou mít buď Francouzsko, Švajčiarsko, Chorvátsko, alebo Španělsko. To je píči, no tak to ne. Ty vole, kámo. Nevím, tak jako taková klasika je, že prostě Francie, že jo, prostě. Asi, kdybych měl si měl na někoho vsadit, jako, tak bych asi dal na Francii, no. Mm. Asi, jo. Ale nejsem o tom úplně přesvědčený, protože oni nehrajou na tom euru tak dobře, ale prostě ten kádr je tak silný, jak do defenzívy, tak do ofenzívy, že tak nějakým asi jako věřím nejvíc, no. Mám asi, totiž jo. Podobné, snaď to tak dopadlo už aj po večeri, než vypadli je Francúzi. Ale no, za mě aj ti Němci by mohli jít velmi daleko. No, já, že pro mě půjdu. Teďka rozhodne Werner. Víš, Champions League rozhodl Havec a Euro rozhodne Werner. Mohli by jít velmi daleko. No, sám jsem zvedavý. Zatiaľ fakt jsou dva týmy, které zatiaľ akože ma tak akože potešili a že idú aj ďaleko a že rád si ich pozriem. A to je práve Belgicko-Taliansko. Yeah. Fakt, Belgičanov sme pozerali pravidelne, Talianov tiež každý zápas, ale ten zvyšok absolútne ma nebaví, akože Anglicko, des, Nemci som pozeral kvôli tomu, že proste hrali s veľkými súpermi. Holandiania vypadli teraz, takže Španieli, to je veľká katastrofa. Čakal som viac od toho Eura, čo týka nejakých tých predvedených výkonov, hlavne od tých Portugalčanov, teda Angličanov. Zatiaľ veľká, veľká bieda. Veľká, podľa mňa. Taliani, jo, musí to vyhrát. Jo, já to mám jako podobně, mě jako nejvíc bavil fotbal asi jako Nizozemců možná, no. Nebo Nizozemců a Maďarů, ty vole. Mě fotbal, jako, jo, kámo, si zněš, ale Maďaři hráli fakt dobrý fotbal, jakoby. Tak nemali co viděl... ztratit, no. No já vím, no, ale jakože hrají fakt skvělej fotbal a za mě jako si skoro zasloužili, nebo ne skoro, ale zasloužili postoupit za ty jako výkony, jenom prostě v těch důležitých momentech to úplně jako nakonec pak nezvládli, no, ale za mě Maďaři a Nizozemci hráli jako nejlepší fotbal jakoby na Euro. Neviděl jsem osmi finále, takže nevím, jak hráli proti Čechům, ale i když se budeme bavit čistě o skupinové fázi. Určitě. Tak jako to, na tyhle dva týmy jsem jako koukal nejradši. No. Souhlasím. Zvyšok zatím velká bieda, velká zrápenka. Sám jsem vědavý, kdo to vyhrá. No. Kámo, bylo by hustý, kdyby to vyhrál někdo z té strany právě, kde jsou Češi, Dánové a tak. No. No. Jakože, hele, takhle, jako nějaká šance tam furt je. A stále je to daleko. Je to daleko, ale uvidíme, já jsem teďka hrozně zvědavý na ten zápas s těma Dánama a kdyby to, jsme to neměli vyhrát my, tak bych to přál asi Dánům, no. Ale ještě je prdel, že máme to ještě jeden taký zápas, spojím takýchto outsiderů, že Švédsko, Ukrajina, tam postupí, dajme tomu, že právě ty Švédi, alebo Ukrajina, potom dostanou jedného z dvojice Anglicko, Německo. Mhm. Vieš? A teraz, vieš, tí Angličania už opäť proste bude football's coming home, pretože si berak dostanú tých Švédov, papírovo slabší súper, porazia Švédov, v semifinále budú mať Čechov alebo Dánov, vieš, a zrazu sú vo finále. No, a prvne to môžu ešte aj vyhrať. Mm-hmm. A to predvádzali akože slabé výkony, povedzme si to úprimne, a reálne by porazili do toho finále z tých papírovo najsilnejších iba tých Nemcov. Mhm. Nemci sa aspoň trápili v skupine, ale no, akože Angličania takouto cestou do finále, ako nič proti Čechom, Dánom, veď porazili Holandianov tí Česi, ale rozumieš, ak to myslím, že proste darmo tí Česi nemajú tie najväčšie top hviezdy sveta. Čiže Angličania majú, ak porazia Nemcov, tak majú úplne, poviem to, easy cestu akože do finále s tým na to, aký majú káder. To, že už ho absolútne nevedia využiť, to už je druhá vec, ale s tým, aký majú káder, kámo, do finále by mali jak nôž maslom. Úplne, s prehľadom. Ale akože realita bude samozrejme iná to. No jasne, to pro mňa to bude aký trápenka, že jo? Pozdravujeme Jadona Sancha na lavičku. No jasne, už ho chtí do Nemecka, kámo, do repre. Ako neprekvapilo by ma to. Ne, ja som to fakt ale četl, akože to není vtip. To fakt? Jo, ale akože niekto to říkal, nejakej nemeckej bývalý fotbalista. Asi to bol Klinsmann, myslím. Asi on. Nejsem si jistý teďka, ale že bylo ano, to, že když si ho neváží jako v Anglii, takže v německém náradě jako mu tu, jakoby, že ho rádi tam přivítají prostě. No proč ne? Na pravé krídlo bodol by. Kokos. Pojď, Moratu. Jo.
Morata dostal po penaltě se Slováky výhrušky. Dostal jsem výhrušky, urážky rodiny, takové, kde se píše, že by mé děti měly zemřít. Nespal jsem z toho, přiznal Morata. Možná teď nedělám svou práci úplně nejlíp, chápu, že mě lidé kritizují, když nedávám góly. Ale někteří by si měli představit, jaké to asi je být v mojí kůži, když dostáváte takové zprávy. Jsem v pořádku, před pár lety by to bylo asi mnohem horší. Když přijdu na hotel, zahodím telefon a neřeším to. Co mě ale štve, je, že to musí poslouchat moje žena a děti na stadionu. A jako tohle je úplně mimo prostě, ale tohle nikdy nezmizí z fotbalu. Prostě lidi jsou úplně vypatlaný, kámo. Jakože sorry, ale lidi jsou úplně prostě mimo. Ty vole, to, že Morata nedává góly, neznamená, že jeho děti mají zemřít, kurva, to je tak mimo, že to ani nemá smysl říkat, že je to mimo. Ale ještě je sranda, že právě keď sa pozrieš na tú ofenzívu Španielska, tak Morata má v tejto sezóne nejakých 20+14 a tí hráči okolo neho sa moc nechytajú, s výnimkou Gerarda Morena. Fakt akože ten zvyšok tým, čo tam je, tak akože Morata je jednoznačne najlepší strelec Španielska. Akurát je to už aj Morata má proste tú nálepku takého zahadzovača šanci, práve kvôli tomu Varku hlavne, teraz nejaká penalta a podobne. Že on už fakt, akože 20+14 za celú sezónu, keď hraješ v týme s Ronaldom, za ňom vôbec nie je až také zlé. Jo, souhlasím, akože úplne v pohode sezóna, jenom proste na ní sa fakt nechceš spolehnúť ako na tú hlavní hviezdu, akože, a on ako, ve Španielsku tá hlavní hviezda byl, což bylo za mňa problém, nebo hlavní hviezda, ktorá má dávať góly, takhle, hlavní hviezda, ktorá sa má starať o góly, to měl byť Morata ve Španielsku. Len blázon by ho za to považoval. No jo, ale tak kdo jiný? Víš, Koke ti prostě nedává góly, Thiago ti nedává góly, Saul ti nedává góly, víš, takže právě prostě reálně tam je ten Morata, že jo. Když už nevytáhli Davida Silvu teda. Jinak ani Saul nie je na Eure, to si povedal, on tam tiež nie je. No, asi pravda, no, ale tak aj tak, akože brutálna pre mňa kritika, že až trošku prehnané to je na toho Moratu. Jo. Ako keby on za všetko tam mohol, samozrejme akože penalty by sa mali dávať, ale tak vieme, že niekedy sa nedávajú. No, pozdravujeme Lionela Messiho, ten tiež nedal pár penalt. Tak každý Ronaldo nedal penaltu, Bruno nedal určite penaltu, každý fotbalista nikdy nedal presne, penaltu, no. Se proste stane, ty vole. Jenom lidi sú hrozne prehrocení. Asi tak. Kroos, nepoznám Real Madrid bez Sergia Ramosa. Strávil tu 16 rokov, nepoznám Real Madrid bez Sergia. Nečakal som, že taký hráč ukončí svoju kariéru v Reále Madrid. Úprimne povedané, celkom som neveril, že odíde. Každý vie, že také veci často závisia od rokovaní, ale predpokladal som, že zostane a úprimne povedané som v to aj dúfal. Jeho budúcnosť, neviem kam pôjde, ale som si istý, že sa rozhodne správne. Tých 7 rokov, keď som ho spoznal ako hráča, ako človeka, bolo neuveriteľných. Ramos nebol len špičkovým hráčom, ale aj najlepším kapitánom, akého som kedy videl. Pretože vždy bojoval za tým, na ihrisku i mimo neho. Ak sa spýtate 100 útočníkov, proti ktorým obrancom nechcú hrať, myslím si, že Ramosovo meno by sa objavovalo pomerne často. A oprávnenie, takže vždy bolo skvelé mať ho vo svojom týme. To povedal Toni Kroos, odchod Ramosa sme už asi rozoberali v minulom rozkecáno, aspoň myslím. Každopádne tam bola nejaká už aj oficiálna rozlúčka práve s ním, mal tam nejakú tlačovú konferenciu, fotil sa tam s Perezom. Ramos potom povedal, že dostal ponuku na kontrakt, že on chcel dvojročný, ten dvojročný mu nechceli dávať, že o peniaze absolútne nešlo. A že potom povedal si, že OK, vezme aj jednoročný a že mu povedali v reále, že ponuka už nie je na stole a že už nie je platná. Také to nejako v skratke bolo vlastne vyhlásenie Ramosa. Z jeho strany ťažko povedať, pretože aj on možno chcel dvojročný, chcel z toho vyťažiť viacej, myslel si, že mu ustúpia, neustúpili, tak si myslel si, že OK, tak ten jednoročný mi dajú. Real sa postavil už tvrdo, že OK, tak nedám ti ho. Na druhú stranu zase Real takého hráča si môže trošku vážiť a dať mu ten dvojročný kontrakt. Ak teda problém neboli financie, myslí mesačný plat. Aj keď viem, že ako náhle máš dvojročný kontrakt, tak platíš mu samozrejme viacej, pretože máš to na 2 roky, hej. Neviem sám, aký mať tomu názor, pretože aj Ramos sa mohol zachovať lepšie, že podpísaj ročný. Na druhú stranu chápem, že on chcel dvojročný, neviem. Neviem, kámo, za to všechno, co udial pro Real, tak akože ja bych mu dal i ten dvouletej. To aj ja. Ale jako minimálně ten roční kontrakt, ty vole, to je jako sorry, že ponuka už není na stole, necháš si
prostě ujít jako týpka, který ti tam hrál přes 10 let. No právě, že tomu nerozumím, že už aj keď, prostě keď urobil, onu, no, že už keď urobil prostě onu vstupok, tak mohli aj oni povedať, jo. OK, tak dáme ti ten jednoročný, aj keď prostě ponuka nie je na stole. Ako chápeš ma, že OK, jo. Tak už sme s tým nerátali, ale mohli urobiť ústupok. No. Ale oni to môžu chápať z toho pohľadu, že Ramos chce z toho vyťažiť čo najviac, čo samozrejme chce. Hej, lebo on chcel 2 roky mať istý príjem. Chápeš ma? No jasne, ale tak to je asi prirozený, akoby, víš co, v jeho veku. Aj no, ale zase keby to bol nejaký futbalista, poviem taký akože nie Ramos, tak si poviem jasné, mal si ponuku, neprijal si ju, vidieť, ako robil Bayern za Labom, čau, dovidenia, dovidenia. Akože povie si, OK. Mm-hmm. Keby to bol fakt nejaký iný futbalista, taký, že nie status Ramos, ale ty kokso, povedať potom Ramosovi, že ponuka už nie je na stole, mi príde akože fakt už trošku taký úlet. No jo, ako úplne, súhlasím. Ako úplný, no. A kam by mohol ísť, neviem. Ty máš nejakú takúže destináciu? Kámo, neviem, tam sa řeší Paříž, to je podľa mňa blbosť, aby tam šiel úplná, ako. Prostě Kimpembe, Marquinhos, nepotřebuješ nic změnit, vůbec nic. No právě. To je za mě úplně blbost. Ne, já se ho dokážu představit City, United, Chelsea. Chelsea? Jo, tak jakože, proč ne, víš co? Hraju na 3 stopery. Ramos tam, okay, hrál tam párkrát. A to je jedno, jestli tam hrál nebo ne, to právě podle mě v té tříčlení jako naopak by hrál ještě líp, si myslím. Že by mu to dovolovalo víc jako ofenzivních těch výletů a tak. Myslíš si, že Juventus nemůže být reálná ponuka? Teoreticky jo. Teoreticky jako jo. Otázka, jestli pro Ramos je zajímavý Juventus, no nevím. V momentálním rozpoložení asi úplně ne. No právě. Alebo nějaká to Amerika to bude? Ne, podle mě ne, tak tam nemá ještě důvod odcházet jakoby právě pryč. Za mě by to měl být jako ještě top klub. Podle mě rok, nevím já, ale záleží, jakože já mu docela věřím, že by zahrál, že by dal ještě tu jednu, dvě sezóny, no, ale no, ako popravdě mi teraz napadol, akože nevrávím, že je to tým, ktorý robí takéto podpisy hráčov, je to Bayern. Taky ale za keď sa na to prostě náhrada. No, ale keď sa na to pozrieme čisto z toho pohľadu, že hoci podpísali Upamecana, rozhadzovať veľmi peniaze nechcú a keby dali Ramosovi, že jedna plus opcia, tak by to mohlo byť zaujímavé podľa mňa Ramos v Bayerne Mníchov. Jo, určite, určite. A i myslím si, že pro všechny strany by to bolo výhodné. No, takhle. Určite, pretože Bayern nechce nakupovať, potrebujú obranu posilniť, hoci Upamecano prichádza, ale spoliehať sa na Lukáša Hernándeza, Zileho je náročné, tak by tam bol Ramos. Akože dáva to zmysel podľa mňa Ramos v Bayerne Mníchov. Souhlasím, taky. Prečo? Jenom jediná otázka, proste Alabovi nechteli dát ty peníze. A Ramos by pravděpodobně nechtěl míň než Alaba. No. A teďka jenom otázka, nedali jsme Alabovi, který tady dlouhou dobu byl, dáme teda teďka Ramosovi, no to je takový, že to by to je jako jediný, kde bych měl otazník, že já si myslím, že Ramos jako bude muset jít jako finančně určitě dolů. Že prostě to, co dostal v Reálu, tak by částečně, částečně by to bylo i za zásluhy. No určitě ano. Ale teďka pojede čistě jenom jako za výkonnost a tak dále a tam si nemyslím, že by měl dostat tolik, jako by dostal v Reálu, protože přece jenom jak už tam byl dlouho, tak je to něco jiného, no. Takže, no uvidíme. Já jsem jako sám zvědavý, kde skončí, no. Mm. Jako doufám, že ne v Paříži, tam fakt nechci, aby šel. Protože, to by nedávalo zmysl. No mě. Právě, prostě Marquinhos s Kimpembe nechceš rozbít, úplně zbytečně, hlavně jsou i mladí kluci, že jo. Mladí kluci hrají výborně, nemáš problém s obranou, jakože odstřelit Kimpembeho alebo Marquinhosa, ne, fakt to nedává zmysl, jakože vůbec. A ani hrát na troch stopérov nedává velmi zmysl pri nich, ne. Takže dúfam, nehovorím, že dúfam, že ja, pretože nám to môže byť koniec koncom jedno, za mňa by to mi dávalo zmysel spredu PSG, na čo, ale tie ostatné týmy, akože Juventus, Bayern, United, City, prečo nie? Vlastne. Je to tak, počkej, Paulinho se stal volným hráčem. Návrat do Barcelony by ho potěšil. Paulinho končí své tříleté působení
v Číně a stává se volným hráčem bez angažmá. Kvůli potížím s koronavirem, respektive bezpečnostním opatřením, se brazilský záložník nemohl do azijské země dlouho dostat, tudíž se s klubem vzájemně dohodli na ukončení smlouvy. Bývalý hráč Barcelony se tak nyní dívá po novém působišti, přičemž média ihned začala spekulovat o jeho návratu do Katalánska. Barcelona je tým, který znám velmi dobře. Strávil jsem tam nezapomenutelný rok, a to jak v klubu, tak ve městě. Vyhráli jsme ligu a Copa del Rey. Kdybych dostal další šanci, bylo by to výhodné pro mě i mou rodinu, tak by mě, jo, kdyby to bylo výhodné pro mě i mou rodinu, tak by mě to potěšilo. Uvedl rodák ze São Paulo, jemuž bude za měsíc 33 let. Tak co, Paulinho do Barcelony? Já jsem za. Zadarmo kluk. Pozná prostředí, přihrávky kazit nebude. Ne, je to tak, je mu nad 30, takže to bude mít čerový přihrávky, není takový mladý Janek. No, mladý Janek, horší jak Pjanic asi nebude. Potrebujeme rozšíriť trošku káder. Prečo nie? Wijnaldum nevyšiel. Ja som s tým v pohode. Jakože teď si děláš prdel, nebo to myslíš vážně? Ale samozřejmě, že prdel, ale... Jo, už jsem select, ty vole. Jako za začátku jsem to bral prdel a říkám, kurva, to se fakt myslí vážně, ty vole. Ne, tak jakože 3 roky v Číně a 33 rokov, jakože ty vole, radšej nech tam hraje, nevím, Moriba alebo nějaký další kluci z akadémie, jako 30-ročný Paulinho. No, jasně. Čo si budeme rozprávať. Ja už som ani vtedy nechápal, keď tam išiel prvýkrát, som si povedal, že čo? A nakoniec hral akože veľmi dobre, hej, ale aj tak som tomu nerozumel. Teraz v 33-ke proste mi to príde také, že akože, aké by sa mala vrácať nejaká legenda do Barcelony, vieš, v 33-ke, že Paulinho už tam mal jedno úspešné angažma a koniec kariéry, proste chcem ukončiť v Barcelone, idem tam, proste vytlieskam a celý Camp Nou, bude mať posledný zápas, celá tribúna bude niesť moje meno. A keby to príde, akože je úplne akože bullshit, no totálny. Ale keď nepodpíšu Messiho, tak na pravé krídlo. Paulinho. Tiež z Južnej Ameriky. Nem dál, kurva, tohle nechci to poslouchat. Ach jo, ty vole. Cristiano Ronaldo sa znova zapísal do histórie. Karim Benzema dal 2 góly a CR7 využila 2 pokutové kopy. Fanúškovia Realu Madrid sa mohli usmievať a sledovať to s veľkou nostalgiou a štatistici sa rýchlo pozerali, aké rekordy sa podarilo prekonať bývalému hráčovi kráľov. Nejaký veľmi zvláštny text. Pozdravujeme Gabču. Portugalčan konečne dosiahol svoj cieľ a stal sa najlepším strelcom v histórii všetkých národných tímov v súčasnosti. Cristiano Ronaldo za svoju kariéru strelil už 109 gólov, čo je rovnaký počet ako Irančan Ali Daei, ktorého 36-ročný rodák z Madeiry prenasleduje už dlhší čas. Teraz už Ronaldo nezaostáva a vedie preteky sám so sebou. 27. júna nastúpia Portugal, čo sa už stálo proti Belgičanom. On gól nestrelil, takže sa vlastne Vegenia neujal. Bývalý hráč Realu je v súčasnosti najlepším strelcom prebiehajúceho európskeho šampionátu, keď v troch zápasoch skupinovej fázy strelil už 5 gólov. Pred pár dňami sa stal Portugalčan najefektívnejším hráčom v histórii európskeho turnaja a dnes sa môže pochváliť tým, že dal na Euro celkovo už 14 gólov. CR7 predbehol Michaela Platiniho, ktorý strelil 9 gólov. To bol tak ťažko napísaný text, že to až nie je možné. Každopádne, ak ste to pochopili, o čo ide, Ronaldo 109 gólov, Irančan Ali Daei 109 gólov, s tým, že Ronaldo asi kariéru reprezentačnú neplánuje ukončiť, takže asi ho aj prekoná, bude rekordér. Určite. Nikto nedá viacej gólov v národnom drese zatiaľ ako Cristiano Ronaldo. Čo sa týka toho Eura, tak vieme, vypadli, 5 gólov mu ostáva, stále je najlepším strelcom, veľmi dobrý futbalista, vlastný gól, 22-ročný rodák z Podbrezovej. No a... Cože? No, tak vlastný gól má 8. Vlastný gól? No. Kde je kurva vlastný gól? Ježiši. A ja že, what the fuck, co to kurva meleš, ty vole. Ježišma. Ach jo, ty vole. Kurva, dneska s těma jokama, ty vole, jdeš jiný bomby. Čak vlastný gol, 22-ročný rodák z Podbrezovej. A jo, a to mě právě zmatlo, že kurva, jaký skurvený 22-ročný rodák z Podbrezovej, kurva, nevím, kde je Podbrezová, ty vole.
No takže Ronaldo je druhý najlepší strelec, tretí je Paťašik so 4 gólmi aktuálne. No a neviem, čo to Ronaldovi, proste je to král, je to macher. Dúfam, že teraz po Euro vlastne už má dovolenku a že sa nejako ozrejmí jeho budúcnosť. Pretože teraz to je také, že aj tie podcasty, akože plánujem Liverpool a Juventus ešte, ale bolo to Euro a prestupový trh je akože úplne mŕtvý, hej, takže ani tie prestupy nejako nemôžeme riešiť, na čo sa veľmi teším, ale tak snáď už to Euro skončí a rozbehne sa táto aktivita, ktorá ma baví taktiež a že budeme rozoberať s chlapcami rôzne prestupy, ktoré sa udejú, ktoré by sa mali udiať, pretože zatiaľ, ak sa na to pozriete čisto, tak máme vôbec nejaký prestup? Tie, čo boli oznámené behom sezóny, akože Upamecano, to sme riešili, Alaba, tieto voľné podpisy, Wijnaldumovia, Depajovia, ale inak tak nič ten prakticky. Tak ten Hakimi, ne, teďka. Haki, ale to ešte stále nie je ofiko, pozor na to. Není to ešte ofiko, jo? No, ešte, no nie je to ofiko, ale akože okay. už asi bude, hej, lebo Hakimi nemá vlastne žiadne euro ani nič, tak tam sa to riešiť môže, vieš, ale aj Sancho podľa mňa bude ofiko predstavený až po eure. No, tak vzhľadom tomu, že nehraje, tak je to úplne jedno. To mohlo jedna fotiť zítra fotky místo osmi finále. To je zase pravda, no. Takže rozbenie sa snáď už aj tento prestupový kolotoč a dúfam, že Ronaldo niekde zakotví inde, no, že neostane v tom Juventuse. No musí, ja nechci v Juventusu už, kámo. Musí niekam inám. Musí, ja ako tiež som toho názoru, že musí. No dúfam, strašne sa za to modlím, aby to bola pravda. Pretože to už je trápenie. A mňa to aj nebaví pozerať na Ronalda v Juventuse. Ja také ne. Ja ho chci buď Paříž nebo United, ať jde. Moje dve vysnelí destinácie pro Ronalda. Bolo by to veľmi príjemné. A čo týka tých prestupov, keď som to už tak načrtol, tak vlastne Mbappé stále nepredlžil kontrakt. Messi má kontrakt už iba 3 dní. Stále ho nepredlžil. Tam už reálne možno bude aj taká fáza, že už bude aj voľný hráč. A podpíše to vlastne ako voľný hráč, nový kontrakt s Barcelonou. Veľa podľa mňa ešte nevyjasnených vecí. Pretože Mbappé, Ronaldo, turecký ten Haaland ešte stále, teraz sa hovorí o záujme Reálu, stále platí Chelsea. To sú veľké kauzy, Harry Kane, ktoré ešte vôbec nie sú nejako rozlúsknuté. Nijak. Akože žiadne potvrdenie, že ostávajú, žiadne potvrdenie, že prestupujú, takže na to sa veľmi teším, pretože môže to byť zaujímavé, no. Takže asi tak. Jo, ja som na to práve taky zvedavý, co sa tam všechno jakoby bude dít a ten Messi je taky jako zajímavý, no, že má prostě kontrakt už jenom nějaký 3 dny, až to vyjde, jak to budou 2 dny. Takže to je jako taky bude zajímavý. On teoreticky vlastně z Barcelony nakonec jako odejde. A možná se tam vrátí. Ale už to bude návrat, že bude chvilku bez smlouvy. No, je návrat Messiho do Barcelony. Je to tak, a pak víš, kámo, víš, co se těším. Já tady pak budu říkat, že Messi nebyl celou kariéru v Barceloně. že byl 3 dny volný hráč. 3 dny prostě, dám tak svoj úrad práce, víš. No, já si na úřadě práce, na 3 dny. Zavolajú ho na pohovor, no máte tu pohovor, ste nezamestnaní, máte pohovor do Teska za pokladňu. Kámo, snad na ten pracák nepůjde stejně jako v tom zápase se vy, ty vole. Ktorý by tam došel, kurva, tak musí jenom tu smlouvu nabídnout, než tam dojde, vole. A tak možno pôjde to tramvajom. To je pravda, pokud by ho tramvaj, jak by to dal. No, každopádně. Já jsem na ní úplně zapomněl, že mu končí kontrakt za 3 dny, ty vole. Akože, to nikdo neřeší, tak každý úplně jedno. To nikto nerieši. No. Lebo akože Laporta mal vyjadrenia, že vraj je to pozitívne a tak, ale akože keby to bolo pozitívne, tak ten kontrakt podpíše. Ale oni mají také Copa Ameriku, tak je to možná skrz to, ne? No jasné, majú Copa Ameriku, ale tak aj tak mi to príde, vieš, také, že 3 dní do konca kontraktu, nemáš to ošefené a vlastne stále nemá fanúšik žiadnu, lebo akože to, že Laporta povie do médií, že to podpíše, jedna vec, ale ako, no jasne, to môže len proste kecať, vieš, že sa to pýtajú, proste žiadna panika, ešte tam vidie nejakú nádej, tak neprehlási do médií, že šanca, že podpíše Messiho je veľká, vieš, tak proste žiadna panika, ale ako prekvapilo by ťa v dnešnej dobe, keby zrazu sme sa dočítali, že Messi to nepodpíše? Jo. Zo deň na deň? Jo. Prekvapilo jako, by mě to? Jako u Messiho fakt, jo, asi. U Messiho fakt by mě to překvapilo. Že ty máš stále, akože taký si úplně, akože veríš tomu Laportovi, že to podpíš. Jako já nevím, Laport tam je asi jedno, ale věřím tomu, že Messi nebude chtít odejít. Mhm.
Jako, nevím. Mě by to velmi pobavilo, kdyby odešel. Jako mě taky, já bych byl rád, kdyby odešel. Já bych byl fakt rád, protože já bych ho chtěl vidět někde jinde. Já bych ho chtěl reálně vidět, nechtěl bych ho vidět v Premier League, protože by nehrál za United. Ale že vyhrál za City a ten kurva, to bych vidět nechtěl asi, ty vole. No Ježíši Kriste, to bylo hrozný. Ty vole. Pro boha, to se nemůže stát, ty vole. No, jako samozřejmě v ideálním případě bych ho chtěl vidět jako v United, že jo, Messiho. A asi druhý scénář je zase Paříž, ty vole, kde bych ho chtěl vidět. Takže prostě, buď bude hrát Ronaldo s Messim v United nebo v Paříži, uvidíme ještě kde. Je to tak, určitě ano. Ed Woodward nám dá dárček odchodu svojemu, prostě přivedl jsem Messiho a Ronaldo, čau, ti odcházám. Ne, asi. Kámo, ale odišel by jak největší král, víš. Ne, nejvíc, hej, úplně. Prodal by ještě Martiala. Kámo. Kámo, kdyby podepsal Messiho z Ronaldo, ale to se nestane. To se nestane, ale jakože byla by to prda, víš, Ed jako Woodward. Kámo, ho tam kritizujem celou dobu, víš, dostává bídu, jak svěděl a nakonec ti přinese prostě dva nejlepší hráče historie. Mám piči, jsem já. Čau. Čau. Jdu dělat zpátky do banky. Pětka. Přízeň fanoušků po kolapsu Eriksena nás žene vpřed, říká trenér Dánska. Když Christian skolaboval, vše se pro mě změnilo. Cítil jsem, že jsme se dostali do úplně jiné situace. Jsme vděční za veškerou podporu, kterou nám všichni projevují, protože nám to dalo křídla. Být ve čtvrtfinále je něco úžasného a musíme tuhle energii a sílu, která nás žene dopředu, dál využít. Dánsko si tak předčasně v den 29. výročí senzačního triumfu na mistrovství Evropy 1992 zajistilo postup do čtvrtfinále, kde narazí na Českou republiku. Je neuvěřitelné, že se to stalo. Obdivuji všechny své hráče, jsou to praví válečníci. Jakože ono to, co se stalo právě s Eriksenem, tak to má u Dánska taky trochu jiný podtext, prostě celý to euro. Já jsem rád, že takovým způsobem prostě porazili ten Wales. Teďka samozřejmě proti Čechům jim fandit nebudu, ale kdyby prostě nakonec přes Česko postoupili, tak potom v těch dalších zápasech bych Dánům určitě jako fandil. Ale za tomu trošku připisuje taká, jakože že teraz Dáni nějaký jsou úžasní, ale tak jsem připomenu, jakože fakt, akože vím, že hrali dobře proti Walesu, vím, že hrali dobře proti Rusku, ale jako první zápas proti Finom, tam kde se to stalo, jakože prehrali. Potom mali právě tých Belgičanov, tam tiež prehrali a vlastně porazili akože Rusov 4-1 debakel a teraz Wales 4-0 debakel, ale keď si pozrieme, že fakt zatiaľ na Euro porazili iba Wales a Rusko, tak akože je to šťastí podľa mňa aj také trošku šťastíčko, no. Jo, a tak já bych jim jako nepřál skrz to, že by hráli nějak jako úžasně, nebo že bych si myslel, že jsou nějak extrémně sympatický herně, ale spíš kvůli Eriksenovi, jako by prostě. Ako jasné, jakože, ale pořád si myslím, že keď Dánsko narazí na top supera, čo vlastně kudě může být aj v semifinále, že to budou například Němci, tak myslím si, že to už neúspěje, že to není teraz taký, že hype, že wow, že hráme aj vynikajúco. Ako vrem, že vyhrali nad Walesom 4-0 aj nad Ruskom, ale jakože jako vím, jak to myslíš, ale klidně můžou vyhrát 1-0 nějakým haluzovým gólem, anebo stejně tak Češi můžou vyhrát prostě 1-0. Jasné, ale vím, že kdyby potom Eriksenovi, já nevím, porazili těch Belgičanov, víš, a teda prostě prejeli Wales, prejeli Rusko, alebo keby tam mali ještě to Belgické na svojom koni, tak si povím, áno, že je tam nějaká taká ta motivácia za ním a tak, ale jakože stále porazili iba Wales a iba Rusko, no. Jo. Já si jako nemyslím, že by to bylo nějak jakoby úplně, že oni by jako příběhy, oni určitě, prostě příběhy, no, je to příběh, a příběhy, je to, je to tak, je to lidi a příběhy, ale ty vole, to, co se prostě z toho fakt kámo bylo nechutný. To souhlasím. A prostě ty vole, já už jenom skrz toho Eriksena, kdyby hráli s kýmkoliv jiným než s Čechama a Portugalcema, tak bych jim 100% fandil. Prostě. Už ale jenom skrz toho. A teraz, keď porazia tých Čechov, tak akože ku všetké úctě k Čechom, stále to prostě budou iba Wales, Tito a Česi. Já vím, že Česi porazili Holandianov a tak, že už jsou daleko, tak asi musia být dobrý, ale akože chápeš ten taký můj... Jo, chápu. Taký no. Ten point, čiže trošku se tomu pripisuje teraz tým Dánom, jako keby byli úplně neporazitelní a podobně, ale... Neviem, či poznáte ten príbeh s Dánskom, oni už jeden pekný príbeh zažili, to boli, myslím, majstrovstvá Európy 1992. Nie som si istý, aký to bol. Máme to v textu tady, byli to 92. Máme to v texte, kedy vlastne na Euro ani ísť nemali, išli tam ako proste ten,
neviem, ak sa to povie, Černý Peter, nie Černý Peter, Lucky Loser, alebo proste nemali tam ísť, ale niečo sa stalo, tak tam išli. Hej, lebo tam bola nejaká diskvalifikácia niekoho, alebo čo. Tak Dani to dostali túto miestenku, ani sa tam nekvalifikovali a nakoniec to Euro vyhrali. Hej, čiže by to bola veľká prdel, keby sa niečo také stalo aj teraz, nehovorím, že tam Dani nemali byť, ale že tiež by bol za tým nejaký príbeh. Ako vtedy tam bol príbeh, že tam ani nemali byť a nakoniec to celé vyhrali. No a teraz by tam bol príbeh skrz toho Eriksena, že ono by to bolo tiež veľmi, veľmi také, že pekné, no. Jo, souhlasím úplne, no. Takže asi toľko, poďme. Poďme teda ďalej. Téma číslo 6. Manchester United musí kúpiť hráča, ako je Varane. Bývalý záložník United Luke Chadwick, to je naša legenda, v klube pôsobil v rokoch 99 až 2004, sa vyjadril k mediálnym šum okolo Rafaela Varana. Real Madrid je pripravený na odchod Varana v tomto prestupovom období, keďže odmietol podpísať novú zmluvu. Ak by ste si mohli vybrať ľubovoľného stopera k Harrymu, tak by to mal byť jednoznačne Rafa Varan. On je niečo ako Rolls Royce medzi autami. Nevyhráke toľko trofejí, čo on dokázal vyhrať bez tak neuveriteľnej mentality, ako disponuje. Sergio Ramos je na odchode a PSG vraj prejavilo záujem o oboch. Čo sa týka Manchester United, Varane by bol pre nich doslova vytúžená posila. On je presne ten typ hráča, ktorého potrebujú ako soľ. Samozrejme, Paríž mu vie ponúknuť viac peňazí, no on je jeden z mnoha hráčov, ktorí ešte nehrali v Premier League. Nechal sa počuť Chadwick. Podľa španielského denníka Diario AS, Bielý balet požaduje za francúzského obrancu 50 miliónov eur, pričom pôvodná cena bola o 10 miliónov vyššia. V situácii sa vyjadril aj prezident Realu Florentino Pérez. Rafa Varane je teraz na Euro a potom uvidíme, čo sa stane. Ak bude chcieť počas leta odísť z klubu, povie nám to, ale zatiaľ sme za neho neobdržali žiadnu oficiálnu ponuku, povedal Florentino. Súhlasím s tým, že Rafa Varane by mal prestúpiť do Manchester United, ak to bude možné. Hráč, ktorého proste chceš do týmu, mne sa veľmi vždycky páčil, neviem, že má úplne ideálnu sezónu za sebou, ale veľa toho lepšieho na trhu podľa mňa nenájdeme. Cenovka 50 miliónov je veľmi dobrá, pretože za 40 sme kúpili Lindelofa, za 50 Varana proste chceš, musíš ísť do neho. Nedávno som čítal, The Athletic robil nejaký rozbor, oni tam mali tie pokročilé štatistiky a bolo tam nejaký akože parameter, ktorý oni to nazvali akože defending impact, ako proste nejaké všetky tie pozičné hry, dáta z toho súboja, takéto veci, akože dali do toho jedného nejakého indexu a teraz, čo tak si pamätám, tak Lindelof mal tento defending impact nejakých 30 zo 100 a Varane mal asi 84. Hej, tak ako je lepší než Lindelof, to je pokrok, to sme rádi. No. Ale ne, Varane byl samozřejmě skvělá posila, jako výborná, a ten odchod už se řešil minulý rok. Má smlouvu už jenom na rok, ne? To nevím, ale popravdě mě překvapuje, že chce odjít z Realu Madrid on. Kámo, on už je tam hrozně dlouho. On už chtěl odejít předtím, už minulý rok chtěl odejít. Ale mě to přišlo tak stále takové, že vymyslené média, lebo já jsem vždycky povedal, že proč by Varane chtěl odcházet z Realu Madrid? Nevím, tak jako on tam reálně... Protože většina, jakože veľa hráčů nechce samo od seba odjít z Realu Madrid. Já vím, kámo, ale co tam hrajú, chceš? Zvláštky hrajú prostě ještě pravidelně jako on. Protože z Realu fakt odchádzajú hráči, kterých tam nechce Florentino Pérez, alebo prostě hráči, ktorí jsou už slabí a na to nemají. Nikto jako... prostě si len tak nepovie, že odjdem z Realu Madrid. Tak Ronaldo to udělal, že jo? No ok, Ronaldo jeden. Ale možno niekoho nájdeme, ale chápeš ma? Jo, ja s tým souhlasím úplne, ten point akože má smysl, ako nebo je to tak? Je to proste fakt. Ale je to fakt. Ale podľa mňa Varane je tam proste dlouho. Vem si, že on je tam od 19, kámo. A proste on vyhrál... Ale to je stále iba 8 rokov, alebo 9 tam je, vieš? Ja vím, no. Ale niekto je tak dlouho. Ja vím, ale podľa mňa chce skúsiť, víš, jakou má motivácii teďka v Reálu? On tam vyhrál 5-krát Ligu mistrů, co chceš dokázať víc? A druhá věc je, že vidíš, že ten současný kádr na to není ideální. Čtyřikrát, prostě. Ne? Čtyřikrát? Čtyřikrát. Sorry, čtyřikrát, jo. Ancelotti jednou, třikrát Zidane, sorry. Čtyřikrát tam hrál jako Ligu mistrů a víš, co chceš víc dokázat a hlavně on taky
tam podle mě vidí, že ten současný kádr jako na tom není úplně nejlíp. Plus odešel i Ramos jako totální jakoby prostě lídr a týpek, ze kterým on hrál pravidelně společně, že jo. Takže musel by se zvykat na nějakého úplně novýho spoluhráče. Plus vidí, že ten kádr prostě je oslabený. Už jenom teďka bez Ramose. Oni už předtím potřebovali řešit primárně ofenzívu, ale teďka zase otázka, přijde Mbappé, ono se všechno změní, jo, takže... No, no právě, víš, a prostě si v reále, víš, prostě Florentino to nenechá len tak. Nevím, podle mě chce asi změnu, já si myslím, že to je fakt o tom, že chce změnu, no. Asi ano, ale akože fakt mi to príde také akože veľmi netypické, pretože hráči sa v reále držia stylom mocou a všetci tam chcú končiť kariéry, všetci tam chcú byť celý život proste a neodídu len tak z Realu Madrid, že majú na to a odídu, že také veľmi nezvyčajné mi to príde. Ale tak kto vie, možno je Varan fakt nejaká taká výnimka, že fakt chce skúsiť, neviem, anglickú Premier League, najskôr. Jo, třeba chce skúsiť Premier League prostě, víš co. Mm. Takže a ja bych si ho přál určite, ako byla by to skvělá posila. Kolik bude ale vôbec Varanovi? 27? Už nemá viac. Právě myslím, že jsme 29 už to. Tyho, to je veľa. 28 čerstvých. Teďka, no, takže, jo, ale čerstvých 28, takže to je v klidu. 9-3, no. To je pohoda. To je v klidu úplně. To je, úplně, to je úplně, úplně v Chile. Stále má pred sebou minimálně 4 roky top futbalu. Jo. No, jako bylo by to určitě zajímavý Varan a posunul by jako úplně jako na jinou úroveň, že jo, samozřejmě jako United. A za 50 jako... milionů. No právě, kámo, jestli tam bude hrát Lindelof nebo Varan. Sorry, ale... Ale stoperská dvojica Varan Maguire, kámo, to zní mega vtipně, jakože sorry, nevím proč, ale nevím, tak mi to přijde taky strašně komické, víš, Varan no. Tam celý život hrál s Ramosom a tak, víš, a prostě vyhrál no, něho teraz Maguire, víš, prostě, no, víš, kombajn, velká hlava šupí. Velká hlava. Jakože strašně mi to přijde komické, že kto ti hraje jakože v obraně, no, takže Varan s Maguirem, jako nič proti Maguirem, já mám rád, jako konec koncov, on je až taky zlý, ale jakože je to strašně také memečko, prostě ten Maguire jako meno, a když prostě pověš, že máš stoperskou dvojicu Varan Maguire a představ si, že prejde po rok a někdo ti pově, no, že to bude fakt, že reálně hrají dobře. A že najlepšia stoperská dvojica Varan Maguire, akože neviem, je to príde hrozné vtipne a neviem prečo, ale Varan Maguire, stoperská dvojica, tak to je, toto je sen, toto chceme do United. Je to tak, sen sa splnil. Je to no, odpadlých z Chelsea späť do AC Milan. Bakayoko. Co? Kto? Odpadlík z Chelsea zpět no, do AC Milan. Lebo si to podal raz, potom si to podal druhýkrát, tak mi to jsem celé ještě třetí, čtvrtýkrát, aby si to zopakoval. Odpadlík z Chelsea zpět do AC Milan. Bakayoko přestoupil na Stamford Bridge v roce 2017 za nemalých 40 milionů euro z Monaka, od své premiérové sezony však v dresu Blues už nenastoupil a jen se potácí po hostováních. Vypůjčen byl už do Milána, zpět Monaku a naposledy do Neapole. S Chelsea má smlouvu jen do června 2022 a vzhledem k jeho pokleslé tržní hodnotě na 20 milionů euro není vyloučen levný, avšak trvalý přestup. AC Milan hledá hráče s jeho charakteristikou, je dost možné, že přijde s nabídkou. Zmínil se Bakayokův agent. Bakayokův agent ví, ty vole. Myslím, že AC Milan hledá přesně ten typ, jako je on. Náhoda. Bakayokův agent. Zjistil. Dobrý. Rossoneri jsou obrovským pojmem a pokud se Bakayokovi naskytne příležitost, uděláme pro dohodnutí podmínek vše, co bude v našich silách. Tak jsme rádi, že agent Bakayoka doporučil Bakayoka. Ne, nečekali. A ještě tady je poslední odstavec. Členové sportovního vedení AC jej znají, vědí, kolik toho může nabídnout. Nemyslím si, že můj klient půjde znova na hostování. Jeho kontrakt to příliš nedovoluje. Cenovku Chelsea ovšem také přesně neznám. Mm. Takže co Bakayoko? Ako, asi... já si to nevím představit, že by... Ako, vím si to představit, ale jakože střed pola Bakayoko Kessi... Jakože... Byli by to bojovní kluci. Bojovní kluci, zlob to trošku problémiky. Lehce. Lehce, fakt iba lehce, ale zase keď tam dokázal hrať ten Mate s Kessim, ktorého mimochodom ACčko nepodpísalo, čo vlastne vyzeralo ako dvojník Kessiho,
tak jeho vlastně ATčko nepodpísalo, tak logicky se tam jakože núka, aby ho koupili, ale stále tam jakože Benacer, stále tam je Tonali, je tam Kessi, jakože Bagayoko bude za lacný peniaz a je to asi celkom dobrá aj kúpa, že on ani stále nie je starý podľa mňa. Neviem, koľko má rokov, ale tak starý nebude. Ja sa podívam. Takže z tohto ohľadu, keďže vieme, že AC proste tiež nerozhadzuje peniaze, asi by to dávalo zmysel. Sice ako by už hrávali, to neviem, či by bola dvojička Benacer, Tonali a Kessi Bagayoko, že tak by to nejako rotovali. Kámo, typni si, kolik mu je? 25. No 26, ty vole. No. Tak ten je extrémně furt mladý, ty vole. A celý život tu je. Kámo, mně přijde, že jak kdyby tady už hrál 15 let. No právě. A to jsem, ho nesledoval v juniorce, jako Bony sledoval ve čtvrtý lize City. Aha. Takový jako fanoušek Bakayoka jsem nebyl, ale... Takže fakt je stále mladý, no, že to je, 26, jako, že to je dobrý nákup reálně, ještě stále. Jo, určitě, no. Ako neviem, že z Bagayoka padneme na zadok, ten hype proste prišiel z Monaka. Tam hral, nie? No, ale tam hral skvěle, tu sezónu měl. No, ale tam prišiel proste ten hype a odtedy to je také všelijaké, no. Ale pre ACčko, za malý peniaz, tam sa hovorí hodnota 20 miliónov tržná, akože ten hráč by stavil maximálne 5, 10. Tak 5, vole, toho aj nebudou prodávať za 5, jo. Tak sorry, ale je to, kámo, je to Chelsea, oni ho prodají za 20, vole. Kámo, tak nedá za 15, kámo, nebo za 15, nepůjde pod 15, je to Chelsea, kámo, Chelsea umí skvěle prodávat. Ale má rok kontrakt. To je jedno, je to Chelsea, kámo. Jako, že, jo, já si myslím, že to bude okolo 15 ta cena, jako, si myslím. Pak jako za 15, tak to je hukot. Je to Chelsea. Ok, já nevím. Kdyby odcházel z United, tak odejde za 2. Stavíme se? O co? Tak len tak, další stávka. Ty vole. A kolik ty sázíš? Ako ja kolik sázím? No jako za kolik si myslíš, že půjde? No ty hovoríš, že půjde za 15, ja hovorím, že půjde za méně jako 15. Ty vole, no tak to je nevýhodný, bo to může jít za 14. Vole. Tak pověš, že tak ja hovorím, že půjde za méně jako 13? 12 a půl? Asi ne, asi se to jakože... Nejsem o tom úplně 100% přesvědčený o tomhle. 12 a půl ti dávám ponuku. 10. No tak 10 to je, a tak za 9 nie, pôjde kam. Však si říkal 5, ty vole. No to som len tak strelil, tak akože za 10 to taký dávam akože veľkú rezervu dopredu, kámo. Brutálne. 12 a pol je pre mňa veľmi solidné pre teba. 12 a pôl. A kámo, jak to pak budem hodnotiť, když třeba bude stáť 12,75? No tak ideš ty. Tak jo, asi bude stáť 12 a pôl. Bojíš sa? Já se ptám na podmínky. No však vím, že podmínky by se 12 a 70, 12 tak a půl je tvoje, 12 a půl je tvoje nebo moje? 12 a půl bude ještě moje. Aha, všetko viac ako 12,6 už je moje. Jo, dokonce i 12 a půl a 1 euro. Když po každý uvádí úplně jiný, ty vole, plus minus 20. Transfermarkt. OK, tak jo, tak pojďme. Dobré. A kam Mariš nepřestoupí? Remíza, abo obaja po facké si dáme. OK, tak jo. Ale niečo povedal agent, že určite príde AC Milan s ponukou. Tak ako AC hledá jeho typ hráče, to ví jeho agent. Ale to neznamená, že vemu jeho, třeba vemu jako jeho typ hráče, ale trochu jinýho. Uvidíme. Uvidíme. No pojď, to je výborná téma tohle. Ježišmária. Everton údajne našiel nového trénera. Do liverpoolského klubu mierí známa tvár. Anglický klub povedie podľa medializovaných informácií trénera Rafa Benitez. Španielský kauč mal zmluvu podpísať v najbližších dňoch. 61-ročný Benitez nahradí Italiana Carla Ancelottiho, ktorý zamieril do Realu Madrid. Bývalý tréner FC Liverpool absolvoval počas uplynulých dvoch týždňov niekoľko kôl rokovaní s majiteľom Evertonu a vedením klubu. Španiel zaujal dostatočne na to, aby ignorovali zmiešané reakcie fanúšikov na informácie o jeho príchode. Napísalo BBC. Fanúškovia nedokážu Benitezovi odpustiť jeho vyjadrenie z februára 2007, keď po bezgólovej remíze v liverpoolskom derby na štadióne Anfield označil Everton za malý klub. Malý klub, malý tréner. Je to tak? Ja keď som toto videl, tak ja som bol úplne z toho vytočený. Kámo, akože nechci ho tam, prosím, ne, ty vole, neber toho do Evertonu, zas to dojebete, ty vole.
Prosím, ty vole. Těším se na Chamesa pod Benitezem. Jo, ten tam bude úplně zářit. Je klíčovej. Bude běhat box to box, osmička. Ne, Benitez je fakt, jako, to už mám už starší podcast, nevím, proč zrazu doteraz to dva roky o Benitezovi nebolo ani slova, poslední čtyři podcasty, to jsou tři, trikrát Benitez. A možná ještě taký dodatok, že teraz mi napadlo, že možno aj preč taká trošku nenávist voči Benitezovi, tak on, keď bol v Neapole, tak Marek Hamšík jakože pod ním dost tak trpel, no. Jo. Takže aj preto možno trošku také vysagenie tohto trénera, ale ako celkovo ten Everton, no pre mňa neurobí absolútne dobrý krok, akože ty vole, radšej vezmem Eddieho Howea ako Beniteza, nehnevajte sa. No určite, ty vole. Mám svojho mladého trénera, ktorý má potenciál tam byť XY rokov, z Bormu som síce vypadol, ale ja fakt Beniteza nemôžem, a keď ho uvidím na tej lavičke, s toho jeho košerou a v tom obleku, no tak já to vypnem rovno, lebo... Jako já na ně taky budu mít furt nervy, hej. Bože, hlavně to... já na Everton se odmítám koukat, jakmile Benítez se trénuje, se nebudu dívat. A proto Everton je klub, který si prostě, keď už hraje nějaký, povím to, větší klub s Evertonem, tak to už taky, že velký zápas, to se těší, že prostě to není Newcastle. A káma, když to bude trénovat Benítez, tak to bude non-stop nuda, protože on to vždycky zamkne, vole, bude tam, vole, to... A furt se převalovat celý zápas, vole. A no prostě fakt ne, ty vole, no nechci ho tam. No a přesně, a přitom Everton se kuce těší zápas, lebo a jde, prostě... A jde někam do Itálie, ty vole, nebo někam, ale nechodí do Anglie vůbec. Velká škoda, no souhlasím. A i zvláštní ťah od Evertonu, podle mě, no. No úplně, to je šílený. Šílené. To je velmi dobrá téma. To je, kurva, tohle. To si nezastihlo. Ne, vůbec. UEFA zrušila pravidlo o vstřelených gólech ze hřiště soupeře. Pravidlo bylo zavedeno v sezóně 1965 a 1966 a podle předsedy UEFA Čeferina je zastaralé. Už neplní původní smysl, protože domácí týmy zejména v prvních zápasech kvůli němu hrají opatrně, aby nedali soupeři před odvetou výhodu. Pravidlo také bylo kritizováno jako nespravedlivé, protože pokud domácí tým v prodloužení inkasoval, musel pak střelit dvě branky. Navíc je na místě říct, že domácí prostředí dnes už není tak výrazná výhoda jako v minulosti. No kurva, to zjistil přes korunu, když tam nikdo nebyl, ty vole. Nevím, no, jakože... Nevím, mně se to pravidlo líbilo, mně to, nevím, myslím si, že se mění věci, které vůbec nejsou potřeba se měnit, ale asi... Asi OK, no nevím, jaký máš na to ty názor? Já těž právě nevím, že já jsem byl taky, že jsem se snažil čítat komentáře, že nějaké, lebo lidé tam sem tam vypíšou nějaké výhody alebo nevýhody a většina právě hovorila, že to pravidlo se malo nechat a že vlastně, ak by šlo do predlženia, že by platilo až tam. Například, alebo nějak takto, oni takto ho chceli, jakože fanoušikovia, ale to se jakože nestalo. No a neviem, no, ja fakt na to nemám názor, akože reálne. Mne to nikdy akože špeciálne nevadilo, tak ja som s tým proste rátal, bral som to ako súčasť. Teraz príde zmena a nejako fakt proste ani sa neviem prikloniť na nejakú stranu. Yeah. Neprišlo mi to ako kľúčové to meniť, poviem to tak. Celý život som s tým vyrastal, ale zase nie som človek, ktorý by sa teraz bál zmeny a nejako bol z toho úplne v prdeli, že to pravidlo zmizlo. Skôr bude podľa mňa prúser si na to odvyknúť. Jo, kámo, a víš co, už sa nestane to, že remízuješ, vyhraješ a prohraješ jeden zápas. to sa nestane, že jeden prehraješ. Víš, v jeden zápas remízuješ, vyhraješ a prohraješ. A pak ty vole, abys to nebyli to zmatený lidi, co nekoukají pravidelně na fotbal, abych nikoho neurazil. Ty vole. Hlavne teda ženy. No. To jsem říkal nechtěl, že koukám jak na fotbal. Nějaké ano, ale já si povím, že nemám s tomu nějaký jakože, taký, že názor vysloveně, skôr bude průser si na to jakože odvyknout. Nevím, napíšte tam do komentárov, že jako to vnímáte vy, sám jsem na to zvedavý, já se k tomu ani jakože, fakt nevím vyjadriť. Ty jaký máš z toho jakože, pocit, že lebo vyrástá mi na tom celý život prostě, no. Vždycky rátaš gól doma. Hele, jakože... Není to asi něco, u čeho bych si řekl, a to se nesmí změnit, ale na druhou stranu úplně, že proč, prostě jsou ty úplně důležitější věci. Já osobně bych to, jako kdybych se měl rozhodnout, tak to určitě radši nechám, než abych to měnil, jako to stopro. Mně to pravidlo právě přijde i dobrý, je to taky zajímavý, je to nějaký osvěžení. Souhlasím s tím, že
v tom prodloužení už je to nevýhoda, ale to je prostě los, takovej los, a ty částečně to ovlivňuješ i jaký skončíš ve skupině, že jo. Tak to můžeš ovlivnit, jestli budeš doma nebo venku ten první zápas. Takže jako prostě můžeš to ovlivnit, no. A ne, já osobně bych to neměnil, není to jako, že bych se teďka zbláznil, že to je úplně extrémně důležitý pravidlo. Jako dělej se tam víc nesmyslný věci, víc nějaký skupiny, vole, a každý s každým, nebo co to tam je. Úplná sračka. Tohle je takový, že OK, asi, whatever. Mm. Ale spíš bych to nechal. No. Asi, a že neuvažoval bych som nad tou zmenou, no asi. Vůbec. Ale keď sa to stalo, tak som taký bol, že... No. OK. Asi tak. Fakt neviem sa tomu ani nejako vyjadriť, že skôr si budem ťažšie odvykať na to, že to už nefunguje, pretože keď to mám 25 rokov zaužívané, že postupuje ten, čo proste máš tie góly vždycky zrátané, že je to 3-3, ale vieš, že dal si dva vonku, tak si za vodou. No teraz budeš rátať, že je ešte vlastne remíza a zrejme uvidíme tým pádom aj viacej predĺžení a pokutových kopov. Určite. O dosť viacej, takže opäť dlhšie zápasy, dlhší futbal a podobne. No. 100 miliónový prestup na spadnutie. Manchester City chce získať Jacka Grealisha. Jack Grealish je blízko prestupu z Aston Villa do Manchesteru City. Podľa portálu Talksport sa výška prestupovej sumy pohybuje na úrovni 116 miliónov eur. Citizens už predtým uviedli, že Grealisha chcú získať do mužstva. 25-ročný anglický reprezentant má zmluvu s Aston Villa do leta 2025. Grealish je odchovanec Aston Villa, v uplynulej sezóne odohral 26 zápasov v Premier League a strelil 6 gólov. Niekde som to vravel, alebo neviem kde, že mne príde, že už si nevedia, čo pýtať tie kluby za tých hráčov. Nie aby Grealish nebol famózny futbalista, ale 116 miliónov, alebo ja som čítal o stovke, nehnevajte sa. Hráč, čo hrá za ním, behavého box-to-box hráča, McGinn, myslím, že ho všetci poznáte, mal veľmi dobrú sezónu v Astonville, tak za neho si pýtajú 50 miliónov. 50. Akože, kde sme? Ako ja viem, že je to škod všetko, ale 50 za takého hráča a za Grealisha 120 skoro? Ako nehnevajte sa na mňa, je dobrý, ale za 120 miliónov prídem radšej do Nemecka a kúpim troch hráčov, nepoviem, že podobnej kvality, ale kúpim troch. No jasne, je to úplne mimo. A i z pohledu City, kámo, neříkám, že Grealish není dobrý, je výborný, ale reálně, co ti Grealish přinese víc než Foden a Kevin? A reálně asi by tam nehrál na křídle, hrál by na tý desíce, že jo? Tak na desiatky, alebo z ľavého křídla. No, nebo tam jako zleva, nevím, kámo, jakože... Bejt City, tak radši připlatím dalších 30 a koupím Haalanda, který ho opravdu potřebuju. A ne dalšího hráče, že Grealish přijde za 120, ale bude jenom jeden z mnoha. On tam nebude vynikat v tom City. Tam prostě máš tam top hráče, už teďka. Rozdílový, víš, Kevin, Foden, Mahrez. Víš, už jenom oni tři a to jsou, ne že on by měl konkurovat jakoby jim, ale jsou tam čtyři, no vlastně, teoreticky vlastně tyhle tři posty a potom je Gundo a Rodri. Takže prakticky kde by hrál Grealish? Jako koupil za 120 a půjde na lávku? Za mnou by hrál zleva. Jako, a takže Foden bude sedět. Bomba nápas, je geniální. Foden dám napravo. No, takže posadí Mareze, jo? A nebudou tam mít žádný křídlo. Žádné křídlo, no. Výborný, no. To je jako jeden nápad lepší než druhý, no. Ne, za mě ne. Úplně... Ale jakože reálně, čo sledujeme zprávy, tak hovorí se o tom, že by mal odjít Bernardo Silva. Napríklad? No, tak, no jo, Bernardo odejde za 40, tak kúpíš náhradu za 120. No, hovorí sa o Bernardovi, či teoreticky možno, že by už Foden šiel natrvalo do stredu poľa. Napríklad Grealish na ľavé krídlo. Takže hovorí sa o fakt veľa odchodoch v City. No. Aj, že no, teoreticky asi priestor sa mu nejako vytvorí, no. Ale dávať všetko viac ako 100 za Grealisha, totálny úlet. Takže nikdy by som to nedal. Nikdy. No, jaký mňa vec čísla, kurva? 6 plus 12? Ale pozri, dobrý, ale... Ako, ale... To si tak pamätám, že 6 plus 12, ale
možno sám iným. 6 gólov dal, to máme napísané v poznámkach, ale... No práve, kámo, že to je ako... Ne, že by to bolo málo, ale taky je mu 25, což je ako... Ne, že by bol stařík, ale ako... Proste... Není to... Ako 6 plus 12 mal aj Willian, no. Willian. Ja mám 6 plus 12 presne, no. No. A odehral jenom 26 zápasů, takže asi byl i dost zraněný, jako. Nevím, jakože mě by se, já bych se ani nedivil, kdyby ho chtěl Guardiola tyhle na falešnou devítku. Ne, je to skoro Foden, aby tam hrál. No to by hrál jako podle nás, ale podle mě on je schopný tam dát Grealisha. A kolik by stál Foden tam reálně nikdy nehrál. Kámo, já bych ho nechtěl do City. Bejt City, tak bych ho nechtěl ani. Já. Jakože... Dobře. Lebo já bych byl, za dobrou sumu by som ho bral. No dobře, kdyby byl k dispozici za 60, tak jo. Jo. Ale kámo, brát ho za víc jak 60, když tam máš tolik hráčů, kteří jsou podobní jako on. Ne. A prídeš do jiné krajiny a kúpíš, nechcem povedať fakt, že úplně rovnakou kvalitu, ale podobnou. A často možno tí hráči ještě aj viac vystrelí ako tí Angličania, ktorí sa práve že prestupom často zakopú. Takže... Já upřímně, jakože asi ne. Jako vrátím, že 60 miliónov by príde akože úplne v pohode cena. Poviem si, OK, here we go. Ale dvojnásobok? Úplne kámo. Nikdy. Když sa podiej, že Sancho má ísť za kolik? Za 80? 85 sa rozpráva. No kámo, jenomže ten borec vole kolik? 2 nebo 3 roky? 3 už. 3 roky, má brutální čísla, ale takový, že ty vole, když to trochu přeženu, tak se rovná Messimu, vole. Víš, jakože skoro nikdo nemá čísla jako Sancho. Když kámo, mě zajímalo, když se podíváme na poslední 3 roky, kdo bude mít víc kanadských bodů než Sancho. To bude hrozně málo hráčů, ale že hrozně málo. Souhlasím. A ten borec jde prostě za míň, o 40 milionů by šel míň jak Grealish, což je šílený úplně. Úplně. Otváram si Sancha, ktorý má mimochodom stále iba 21 rokov. No a to je další věc, ještě o 4 roky mladší, že? To je úplný masakr, jako ten borec je úplně, jako, to je crazy no, úplně. A v této sezóně má celkovo Bundesliga, Champions League a pokal 16 plus 20. To je táto sezóna. A to mal ještě víme, jaký úvod, hej? No jasně, no. To tam přišel na Hazarda v úvodu. No, doslova. A poďme ešte tie ďalšie 2 roky, lebo to ma fakt zaujíma. Rok predtým iba Bundesliga 17 plus 17 a rok predtým iba Bundesliga 12 plus 18. A to je práve, to sú konzistentní, proste dlouhodobí výkony. Kam ja si pamatujú Grealish už asi, když mu bolo 20, nebo... Jo, keď bol mladý, áno, presne. A on měl hrozný hype a pak som ho třeba na 3 roky sa úplne stratil. Lebo on zostúpil do nižšej ligy, kámo. No, ale on vypadol, že zůstal, že neodešel, víš? No neodešel, no. Nevím, ale a právě jakože úplně ten hype se ztratil a teďka najednou jako zase vystřelil zpátky, no. Ako už minulého roku byl famózny, už se rozprávalo, že odíde, teraz zase, ako, lebo on hraje reálně dobře, jakože nechce mu krivdiť, on je fakt velmi dobrý hráč, ale že bychom se takýchto hráčů dávali 120 milionů? To asi ne. On je právě takový ten hráč, na kterého se hrozně dobře kouká. Ale brutálně dobré. On prostě ty vole dokáže rozhýbat. Se to řešilo, já jsem poslouchal právě podcast, nějaký anglický podcast jsem poslouchal právě. A oni to řešili, proč je Grealish vlastně víc hypery než Mount. Přitom Mount prostě má lepší čísla a tak. A tak oni říkali, že Mount je prostě takovej, že... Na Mounta budu prostě pozerať ako na budúceho nejakého takého Lamparda, Franka, vieš, nejaký vodca, alebo niečo, nejaká ikona Chelsea, taký nejaký profilovo hráč. A na Grealisha nie, asi fakt, ne, sa dobre pozerať, on vie dobre driblovať, robí tam také všelijaké tie fintičky, dobre dáva rohoríky za obránku a takéto sraničky. Ale keď sa pozrieme reálne, 8 plus 6 minulý rok. No práve, on u toho vypadá víc sexy, a teďka nemyslím jakoby vzhledově, ale tím herním stylem. Jo. Je prostě to je takový jako ten sexy herní styl, který nevím, k komu bych to teďka přirovnal, ty vole. Jako teoreticky ten Foden má něco takového, že jo. Nebo... No nevím, k komu bych ho úplně teďka přirovnal. Isco třeba. Víš, že, ale Isco nemyslím ze současnou formou, ale tím herním stylem, když byl on v Primu, tak to bylo takový, že... Tak má prostě na úplně co chtěl co sledovat, kámo. Úplně prostě... Víš, že no, má v sobě něco magic. On má prostě okolo seba 4 hráčů a on to tam vymanévroval. Jo,
Napríklad, hej. Ale ve finále potom neměl nikdy nějak velký číslo. No právě. A jakože góly, asistence, ale hrozně hezky se na to koukalo. A mně u Grealishe přijde něco podobného, že na ní se hrozně hezky kouká, že on fakt ty vole ti vymyslí mega hezký věci a vypadá to cool, vypadá to fresh, ale no, je to takový, že já si myslím, že jestli půjde za takovouhle cenu, tak to bude propadák, no. Ako brutálne veľký. Mám tu Grealishové čísla. Tento rok v Premier League 6+12, minulý rok 8+6, predtým rok Championship 6+6, predtý rok Championship 3+5 a predtým rok Championship 5+5. Takže toľko jeho posledných, neviem koľko, 5 sezón som asi vymenoval. No jasný. Vravím, že posledný rok, áno, 6+12 je podľa mňa veľmi pekné. Fakt hral veľmi, veľmi, veľmi dobre. Klobúk dole. Ale kurník Šopa nemôže byť hráč, ktorý dá za dve sezóny v Premier League 14 gólov z pozícií krídelníka a 18 asistencií, nemôže stať 120 miliónov. Keď dá za dva roky 14 gólov a 18 asistencií. To je crazy proste. Že? 14 plus 18 pozície ľavého krídla nemôže stať 120, ani keby si môžeš byť, neviem, to čo chceš, Angličan, Škód, je mi to jedno, je to úlet. Nikdy. Veď akože to dá reálne, akože Rashford za jednu sezónu. No práve. Kámo, jdu sa schválne podívať, jo. Jakoby, na co sa jdu teďka jenom mrknúť, jo. Som zvedavý. Kámo... No dobře, nemá takový, i když skoro, kámo. Normálně má Willian skoro stejný číslo. Když se podíváš na poslední dvě sezony Williana, tak on má 11 gólů a 9 asistencí v té předchozí, teď má 1 gól, takže 12 gólů a 16 asistencí má. Kolik měl on? 12 gólů a 16 asistencí má Willian za poslední dvě sezony. On má 12 plus 18, jak si dobře dá tam, alebo 14 plus 18? Schválně to pozrieme ještě raz. Otvor si toho, nechaj toho Williana. Jo, 11, 12, a 9, iba Premier League rátaš, hej? Ne, všechno. Za posledné tak... dve sezóny všetko, hej? Jo, všechny jsou soutěže, no. Ok, tak to Grealish budeme trošku viac, lebo on tam mal nějaký gól v FA Cupu určitě. Jo, on tady má právě taky, třeba Wilda má, tak můžeme jenom Premier League, ale Wilda tady má, no, má tady jakoby celkem... 4 asistence jakoby v pohárech, no. V Lize mistrů v Evropské lize tady má v FA Cupu 2. Dobre, tak dáme celkovo v prípade Aston Villa je to vlastne iba Premier League a FL Cup. FA Cup nehral nikdy Grealish za posledné dve sezóny. Mm-hmm. Takže FL Cup plus Premier League posledné dve sezóny 10, 11, 17 gólov mm-hmm. a 20 asistencií. No. A Willian, ktorým sa všichni smiejem, tak má 12 gólů a 16 asistencí. To není prostě daleko. To reálně není daleko. A to poslední sezonu v Arsenalu nehrá, má tam 1400 minut. A ani předtím v Chelsea nebyl klíčový. Mm-hmm. Takže... Čiže samozřejmě nechceme povedať, že Willian je lepší hráč jako Grealish. Že ani je to ani všetko iba o statistikách. No jasně, jo? není prostě. Ale ty statistiky ti něco napoví a pokud za hráče dáš 120... tak za mě musí mít statistiky. Súhlasím. Musí mít i ty čísla. Musí prostě. Súhlasím. A ještě schválně jsem toho Rashforda. Dve sezóny Premier League, to je 14 plus 18, jak teda rátam. Rátam 14 plus 18, ale chcem si pozrieť toho Rashforda. Aké mal čísla v tejto sezóne Rashford? Já jsem zabudol, 14 plus 18 jsem vravel. Jo. Rashford v tejto sezóne Premier League 11 plus 11, ale za jednu sezónu. Celkovo 21-15. Neviem. Kámo, i teď jenom se dívám na toho, kámo, na Greenwooda, jo? To som chcel povedať. No, poď Greenwooda. Kámo, ako Greene, jo? No, počkej. Poslední dve sezóny. 1, 2, 3, 13, 18, 19, 20, 22, 29, 30 gólů. Za posledné dvě sezóny Greenwood? Yes. Bázo. Počkej, ještě jednou, jestli jsem se nepřepočítal, kurva. 1, 2, 12,
17, 18, 19, 21, 29, sorry, 29 gólů. A asistencí 1, 2, 4, 6, 7, 8, 10. 29, 10. Greenwood, poslední dvě sezóny. A za kolik vyšel Greenwood, kámo? Když tomu borcovi je 19, kámo. No. Reálně, v 19 letech tohle. Tak on by stál podle mě 800 milionů asi. No právě, chápeš, že borec má že... 19. Kámo, on je o 6 let mladší. On je o 6 let mladší než Grealish. O 6 let má lepší čísla. A kdyby jsme zrátili reálně možná i minutách celkovo, tak by se tam byli velmi podobně. No, lebo například jako... v Premier League například Greenwood ani hraje veľa, hej? Ne, no tak letos má dost, letos má 1800 minut. A minulý rok 1300. Přesně tak, no. Ale on tam má nějaký ty poháry, on hrál právě no, on právě, že pohár, jakože pohár. Jako ale reálně nejvíc gólů stejně dává jako v tom, v lize, jo, v Premier League, no. Má tady teda 5 v evropský lize, no. To je jako dost. Ale jinak, jako minutážově to nebude daleko od Grealish, jako fakt nebude. Určitě ne. Dost podobný, no. Lebo když to 200, 300 zrátaš, tak prostě bude podobné jako Grealish, doslova. Právě, no. Takže úlety, samé úlety, nehnevajte se na mě, čo spôsobil jeden Neymar, alebo kto to vlastně spôsobil, ani nevím. Pojď, Hakimi. Hakimi před přestupem do Paříže. Kdyby v Interu zůstal Conte, Hakimiho by držel zuby nechty, ale temperamentní kouč rezignoval a marocký reprezentant má vesměs volnou cestu. Brání jen cenovka 70 milionů euro, kterou italský velkoklub žádá po Paříži. Inter už ale ví, kam šáhnout po náhradě. Jako náplast číslo 1 momentálně platí Denzel Dumfries, kapitán Eindhovenu, který září na mistrovství Evropy. Háčkem by ovšem mohla být přestupová částka. Také proto má údajně milánský klub nachystaný dvě levnější varianty. Hector Bellerin přišel o výstavní postavení v Arsenálu a sám již delší dobu pokukuje po změně prostředí. Naproti tomu Davide Zappacosta, okay, se 30. června vrátí z hostování v Janově do Chelsea, která bezesporu bude zvažovat prodej při jakékoliv aspoň trochu odpovídající nabídce. Kámo, jestli přemýšlíš, že nevím, že nozvolíte Bellerin Zappacosta, tak víš, že časy Interu jsou zpátky. Jo, to se prostě pamatuje, že ty píze, že... To tohle je Inter, který my si pamatujeme posledních, jakože, no od roku 2011. Přesně 10 let. Tam hrával pravého beka ten Japonec, ne také dlhé roky, jak se on volal? Nagamoto, ne? Nagamoto, přesně, prostě... Presne. Univerzál. Presne, ako vravíš, že nahradiť Hakimiho Zappacostom vie, že Inter je späť. No jasne, to je veľká vec. Ako. Čo týka toho Bellerina, no, že viem, že menovo je to také, že priateľnejšie ako Zappacosta, ale výkonnosťami to pre mňa nebude možno, že ani o nič lepšie. Tak ako momentálne, kdy Borec nehraje v Arsenálu a ty ho chceš, no. Tak ako... Ale akože meno to bude priateľnejšie pre tých fanúšikov, vieš? Jo, keď určite, si povieš Zappacosta, tak akože vieme, čo to je za hráč a proste tiež. Ale je to Ital, tak to tam možná budú brát inak, že my si z neho dáme prdel v Anglii. No dobre, ale proste akože je to Zappacosta, nehnevajte sa na mňa. Akože aj Darmian mal dobrú sezónu, ale proste stále to Darmian, vieš? No jasne. Akože hral dobre, ale to není Hakimi ani s tretiny. Chápeš, že to nahrazuješ proste Rolls Royce, ja neviem, favoritom. Je to tak. Takže asi tak, že tam ten Dumfries neviem, ja nesledujem ten Eindhoven, súdim iba z Eura, áno, veľmi sa mi páčil. Taký. Ako hraje v Eindhoven, neviem, možno by to bol, možno fakt Zappacosta je lepší nákup, ale čo som videl teraz, to Euro, tak si poviem, OK, Dumfries, alebo Dumfries, ako to vyslovuje, proste Denzel, by sa mi tam páčil viacej. Ukázal, že na to má aj na tom Eure. Ale ako vravím, nesledujem Eindhoven. Možno fakt ten Zappacosta je lepšia varianta. Mm. Ale right now, teraz, keď mi dáš 3 mena vybrať si, či je to ten Denzel, alebo Bellerin, alebo Zappacosta, tak berem Denzela okamžite. Jako já taky, ale nejsem fanoušek toho právě nakupování hráčů, že někdo vystřelí na Euro a hned se bere, hned se tady dělají velký přestupy, že prostě odehrál 3 dobrý zápasy, to jako ne. Takže je tam potřeba nějaký dlouhodobější scouting, ale taky z toho, co známe nebo co máme jako k dispozici, taky jednoznačně taky Denzel. Jo, určitě.
Ako Bayern? Nie. Nie, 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 ale Zlatá Kosta. Neviem. Neviem. Ja byť Inter, tak radšej beriem Dalota. No. Napríklad. Ty vole, možná i jo. No ako na wingbacka jo asi, no. Ako neviem, to teraz ma tak napadlo z hlavy, ale keď nemajú peniaze, tak prečo? Prečo nie? Ako otázka zranenia a ďalšie veci, ale... No jasný, no. Akože radšej Dalot ako Bayern. Ku všetkej úcte. Je to tak, je to tak. Alexander Nibel bude hosťovať v League One. Brankár Bayernu Mníchov bude hosťovať v AS Monaco. V sobotu o tom informoval portál Sport1D. Už by to malo byť, myslím, aj oficiálne. Podľa zdroja by mal 24-ročný Nemec absolvovať vo Francúzsku lekársku prehliadku a potom sa pripojí k monackým kniežatám. V týme trenera Nika Kováča by mal pôsobiť 2 roky. Nibel je bývalý nemecký reprezentant do 21 rokov a do Bayernu prestúpil ako voľný hráč v leke 2020. V sezóne 2021 odohral za Bavorov 4 zápasy, v ktorých inkasoval 4 góly. Monako skončilo v uplynulej sezóne v Ligue 1 tretie so 78 bodmi, o 4 body viac nazbieral druhý PSG a opäť viac mal majster z Lille. Takže Niko Kovač si vlastne, teraz neviem, či nie, on ho nepodpisoval, pardon, Nibela, pretože on už bol vyhodený vtedy, ale asi nejaké kontakty s tým Bayernom zafungovali, ešte stále, ktoré má Niko Kovač. No a za mňa veľmi dobré rozhodnutie. Už tento rok bol proste stratený. V Monaku sa môže rozohrať. Teraz neviem narýchlo, kto je jednotka v Monaku. Myslím, že to je práve ten francúzsky golman Lecomte, ak sa nemýlim, neviem. Také neviem, no. Ale zrejme bude chytať. Francúzska liga v pohode. Monako ukázalo v tejto sezóne, že môže mať ambície atakovať Ligu majstrov. Takže dáva to zmysel a čo som ja čítal zdroje s chlapcov z Bayernu, tak písali, že tam nemá byť absolútne žiadna opcia. Takže je dosť veľká šanca, že vlastne ak Nibel bude chytať 2 roky veľmi dobre, tak Neuera nahradí. A ešte dodám, že som čítal aj správu, že mal by mať Bayern aj poistku, že si vedia stiahnuť Nibela aj po roku, bez nejakých finančných týchto doplatkov alebo podobne. Že ak by napríklad Neuerovi sa niečo stalo alebo mu brutálne dropla forma, čo sa stať môže, tak Nibel vie za neho zaskočiť už v ďalšej sezóne. Yes. Jo, hele, za mňa určite potrebuje chytať, takže určite dobrý. Určite. No, o tom vraveli vlastne oveľa skôr, že by to malo byť tak urobené. Je to tak, je to tak. FA chce co nejdřív prodloužiť smlouvu se Southgateom. 50-letý Southgate se Anglii ujel v roce 2016 na mistrovství světa, o 2 roky později s týmem postoupil do semifinále a v prvním ročníku Ligy národů s ním obsadil 3. místo. Na probíhajícím Euro čeká Anglii 8. finále s Německem, současný kontrakt mu končí po světovém šampionátu v roce 2022. Chceme vyhrát každý zápas a s Gerretem máme největší šanci. Okay. Postoupil do semifinále mistrovství světa, skvěle jsme hráli v Lize národů a odehrali jsme spoustu fantastických zápasů. Když jsme nevyhráli, tak tam byly polehčující okolnosti, třeba že to zvládl s Trippierem na levém beku. To tam samozřejmě neřekl, co jsem dodal já. No, zajímavý. Aké tam byly polehčující okolnosti? Nevím, že podle mě měl jako výborný kádr a udělal to jakože složitější, aby to nemělo tak jednoduchý. Tak tam jako... Akože hľadám akože poľahčujúcu okolnosť v zápase s Českom, akože vyhrali, ale výkon katastrofa. Poľahčujúca okolnosť proti Chorvátom a Škótom. Podľa mňa poľahčujúci okolnosť byla, že třeba nevyužíval jakoby třeba Rashforda se Sančem a že proste ukázal, že to dá i bez nich. Aha. Víš, že to proste zvládne třeba se Sterlingem. To bylo po to poľahčujúci, že Sterling proste měl jakože špatnou sezónu. Ale... A on to dokázal aj s ním. Jo, on ho dokázal proste vrátiť zpátky a teďka dal z Anglii možná nejvíc gólu. Ako podpísať s ním kontrakt je pre mňa úplne šialenstvo. No to je úplne crazy, ako to je úplne mimo, ako ten, on totálne zabí potenciál celého toho týmu, tam vôbec nikto nehraje skoro na svý pozici, tým, nebo přeháním, že nikto, ale proste je to poskáraný úplne zvláštne, ty vole, Rashford sedí, WTF, Sancho je niekde úplne na tribúne. Ježiši Kriste, ako jediné, čo by som chcel pochváliť, je to, že Calvin Phillips vlastne hraje toho playmakera v Líci, tú šestku, a on z neho zrobil behavého hráča a brutálne mu to sedí. To súhlasím. To súhlasím. Toto by som mu chcel, ale akože celkovo ten potenciál striedania. A už keď si vezmeš aj tie majstrovstvá sveta, akože Lingard, Dele Alli, akože
viem, že to tedy neboli takí hráči ako teraz, ale tiež tak, že to nebolo úplne, že to vyskladané, vieš. No, Ashley Young hral wingbacka a podobne. No práve, no, takže ako, neviem, ja nejsem, na začiatku mňa Southgate ako bavil, ale to bylo tím, že nevím ani, kdo byl předtím. To, myslím, že jsem byl snad Sam Lardyce předtím. Sam Lardyce hral iba jeden zápas. No. Sam Lardyce iba jeden zápas a potom před ním kto bol Hoxon? Neviem. No tak jako... Neviem. Výběr teda Eru Xvidě, ty vole. Jako Hoxon jako je super a ocením Xvidě, pro Crystal Palace výborný, ale... Tak s Crystal Palace už je skončil, no. No. Ale jakoby, no prostě víš co. Nevím, já jakože pro mě, jako ono zase... Kámo, Roy Hoxon tam byl, 2-12, no, 2-16, no, Roy. No, to je právě crazy, pak chtějí něco vyhrát, ty vole. Nevím, za mě tohle je taká klasická Anglie, kde oni sami sobě namlouvají, že jsou hrozně dobrý a že všechno je úplně skvělý, že kámo, vlastně... Kámo, ale reálně si představ, no. Že 2016 bol Sam Allardyce, on mal iba jeden zápas, on porazil tedy Slovákov a potom skončil, no. Čo mal tú kauzu. No. A ty si reálne predstav, že by ten Sam Allardyce bol na tých majstrovstvách sveta, uhral by tam dajme tomu nejaké štvrťfinále, samozrejme, že by ostal, no. Ako manažer a že by s týmto tímom, ktorý má teraz anglickú dispozíciu, tam bol Sam Allardyce. To by bol píči úplne, ako, kámo. Mi povedz, čo to je za zmyšľanie Sama Allardyce nominovať do repre. Já Sean Dyche někde trénovat Anglicko. No jasně. No. A ten by si má, ale chtěl hrát fotbal, ten tomu bych třeba docela věřil. No ale jakože chápeš, jakože zmýšleně Sema. Kurva, počkej, ty si myslel z Barney, jo, tak to ne, pičovina. Já jsem se ho spletl s tím, s Eddiem z Bournemouthu, ty vole. Ne, ale třeba Eddie by mi tam seděl, ty vole. Jo, samozřejmě Sean Dyche byla úplná, jako, to je to stejný, jako co sám Allardyce. Kurva, měl jsi mě zarazit, jsem to řekl. A, no ale ten třeba Eddie Howe by aspoň ten by chtěl hrát fotbal, jakoby. No lebo veľa nemáš tých anglických manažerov, takých mladých, že koho by tam mali dať, ale akože radši tam bych reálně uvažoval možná i nad Lampardem, i když to je takový jako možná, jo, hodně ujetý, ale akože jak tieto anglické vykopávky, neviem, že Southgate je vykopávka, ale ako týchto Hoxonov a Allardyceov, ako reálne, akože Sam Allardyce pred 5 rokmi, akože v čom bol iný, ako je teraz, v ničom, vieš, ako to je úplný úlet jeho tam. Práve, no. Totálne, ako teda Southgate, povieme si OK, tiež to, ale nie je to ideálne, aspoň povedať človek mladší, nejaký tréner, ale keď budú chcieť pokračovať v tejto linke, tak akože reálne ďalší variant je taký, že vezme tam nejakého bývalého hráča, anglického, takže Stevie Gerrard, Lampard, niekto. Je to ujeté, ale asi menej ujeté ako Sam Allardyce. Práve, no. A nebo pak niekto zahraniční, no. Ako vieme, že mali tam tých zahraničných trénerov aj Angličania. Eriksen ma napadne. Eriksson. A Capello. Dobré, a Capello. Jo. Ale už asi sa chcú vrátiť k tomuto. Ne, uvidíme. K Angličanom. Uvidíme. Dobrý, hele. Máme všechno. Díky všem, kdo to poslouchali až sem. Napište, jestli byste Southgateovi dali novou smlouvu. No a my se vidíme zase u nějakého dalšího podcastu, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Zatím ahoj. Ahoj.